What only potato and? Just for can you open? Dobrý, takhle se ten koktejl. Jo, no. Je to docela hezký, to by se jakže dal post. You can go, it's alright. Ideální čas natočit nějaký úvod k tomuto sranda videjku z Nepálu číslo 2, abyste nemuseli jen tak koukat na fotky a bez hudby, tak k tomu hodím nějakou hudbu a doufám, že si to užijete asi tak stejně, jako si to užíváme my teďka. Takže hrozně moc, protože máme nádherný počasí a je to tu celý nádherný. Takže snad se vám to bude líbit, zkusím vybrat co nejlepší hudbu. A občas možná i něco řeknem. Buď já, nebo s Kajs, nebo s Jachimem, nebo s My Darling. Ne My Darling, s naším guidem. Ne, on se rozcvičuje. No to, čím si vyfotili. Jak nás fotila máma? Obrovský strom. Úplně obrovský. Takhle obrovský, no to není vidět. Ale tohle je normální strom prostě. A týpek prostě obrovský. Obrovská skála. Velikánka. S takovou cizí paní. Pod obrovskou skálou. Namaste.
Máme krásný třetí den a pozičku v kavárničce a je krásné a jde se skvěle. Zvlášť po obědě. Už víme, že si budeme dávat jenom dalbát a ne pizzu, aby jsme zase nečekali 2 hodiny. A je to hodně oslíků a lidí a už je pod Markem, ale to nevadí. Tak jo, tak povídej. A počkej, mě to asi nahrávají sluchátka. A ty to máš jako video? Jo. Co pak byste řekl na dnešní výkon, jak jste se vyšplhal tady na Mid Manaslu Treko kolom do Rando? Kdybych to měl shrnout do pár slov, tak slov. Vstal jsem, najedl jsem, sral jsem a běžel jsem. A snad dojdu. Chtěli jsme na konci, we are not finished. Řekl byste nám, We will be finished in the back together. řekl byste nám nějakou motivaci, která vás doprovází při tomto výletě, na co myslíte, když už prostě máte poslední síly? Být lepší jak Jáchym. Rozumím, naprosto rozumím. Schváleno Jáchymem. Právě jsem dorazil rychleji než Jáchym. Respekt. Co nám na to řekneš, Jáchyme? Velice velký respekt. Můžeš ze sebe pustit ten anger, kámo, pohodě. Půjde ze sebe to zvíře. Já vím, že tě to sere. Jsem nasrán, jsem ponížen. Já byl posrán. A dneska nebudu z toho stát, protože jsem došel díl. No tohle byl střel stalák. Můžu to mát? Ahoj. Pojď nenápadně. To bude ono. Začnu to, že jo? Jo. Skáňko, promiň. Tak jo, třetí den za náma. A teď je dobrý. Máme krásný podžásko, máme krásný všechno. Šlape to, funguje to, nikomu nic není. Ale jsme teda teprv ve 2,5. Teprv. A uvidíme, jak to bude dál, má začít pršet. Dívalka poslala fotky, kámo, jak si dál dneska toto. Prší. Pořádně někdy, ty vole. Tak hlavně pojď na stranu, stoupe. První kočka. Škovka hituje. Alespoň se nám udělal hezky. Oh ya, dilsere, vaniva problem पे दौड़ी जाए ना, इसलिए मुझे A já vždycky ukazuje a nic tam není, mám pocit. This side is like only. Ah, good. Pojď mi. Točíme. Asi stačí, taky mám taky moc hutný. Cože? Ty vezmi si lidi. To vychází?
En dan moet je dus bijvoorbeeld met MA. Dus om zijn nie, ty máte, ne? A oni se rozhodli, že budou čekat do neděle. Kolik máš peřin? 3. Rovnat? Jako bude v Nepálu zažil cyklon. Bouři. Tak nechceš fotit. One. Ready, bro? You're ready. 3, 2, 1, go! Ale my jsme jako vypadá. Dobře. On je jako zase dobrý směr, ale na exekuce. V té době něco fakt líbí a... Proč se zahádáme? Jo. Oni říkají, že až na 2, jako všude, jestli mě i to... Ani moc ne. Ano. A Monika. Ale to je jako kraut, to je continuous pohyb, kámo. Roztáhni pořádně ty kyčle. Tady. Kurva, já chybám, vole. To máte dělat každý den tohleto. Jo. Nejstrašnější. Já to dělám až to takhle, nahoru a dolů, jako by držet se. To nevím, ale je důležité takhle to jako těma loktama od sebe tlačit. Já tlačím. Takhle vždycky. Je ten velký vlevo? Já to mám velký, no. A ty fakt nechceš se mnou? No, viděl padají týdy. Hustý. A to nepadá, že jo? To padají v létě prostě. A já už bych chtěl chodit jenom s nima. Půl šesté. Hi. Půl šestý. To je tamhle nahoře. Jo, mami, pojď už jenom kousek. Zamávej. Jo. Before you get a headache when now you
shoes. Jo. To čařený pokoj. Neukázal. Jak se drží? Wow. Ale máme to takový menší. Tomu říkám týmový duch. Tak pálí. Mějte taky dvě. Simba! Pozor na hlavu. Jede bomby. Ale se pojedem bomby, no. Kurva, nevím, more. To jsi poslali tam nahoře silnice do příčiny. Tak se to kurva vole. Teďka beru, čo, to mi dává. Dobrá.